Díky spolupráci magistrátu města s proseniorskými organizacemi se v Hradci Králové už několik let daří realizovat projekty podporující aktivní stárnutí obyvatel. Patří mezi ně i projekt s názvem Hradecké poklady, kdy se aktivní seniori sejdou v příjemném prostředí, kde si popovídají, poslechnou muziku a dají si i občerstvení. Hradecké poklady mají za cíl ukázat aktivní seniory, kteří mohou být vzorem svojí aktivitou i mnohem mladším občanům města Hradce Králové. Na setkání hradeckých pokladů dorazil například i sokol, skaut a gymnasta v jednom, 80-letý Kamil Pavlásek. Já chodím 3x týdně plavat na Byřičku. Teď jsem byl zrovna před chvílí. Loni jsem začal nebo skončil až 21. listopadu. Pak vypustili Byřičku, takže už to nešlo. Nejstarší účastnici bylo přes 100 let. Můžete našim divákům prozradit, kolik vám je let a jak si to užíváte v tomhle věku? 103,5. 103,5 let? Páni, tak to je nádherný věk. A řekněte mi, jak se udržujete v kondici? No, jak to jde? Snažím se. Hradecké poklady a jejich příběhy každoročně vycházejí i v tištěné podobě a jsou inspirací pro další vrstevníky.